nebo můj obchod, takže barák úplně stavět nepotřebuji. Ale takhle, s tím jsem celkem spokojený. Neříkám, že nebudu vylepšovat i ten ostrov někdy v budoucnu třeba, ale úplně jako dům stavět zřejmě nebudu. Mám tady taky žirafu, bohužel Petřicha. Třeba jsem zjistil, že se dá jezdit na žirafách, když jim dáte jabko, si mě věru, ale můžu na ní jet, protože to je taková zajímavost tady. Zajdeme se na spawn. Tak, to, že v těch posledních pár dílech jsem udělal fakt hodně, takže jste tady trošku trošku. Děláme tady jenom takový věci, pokém, nic úplně jako hlavního, ale i tak si myslím, že to bude zajímavý, obzvlášť na věci. Nejdřív skontrolujeme tady mojí trampolí na minihru, jak to vydělává. Vydělává to dobře, vydělává to dobře. To vás taky diamant, krása. Do toho mám tady tři lidi, docela dobrý. Gamer mi jsem ještě nedal ten obraz, to je trošku blbý. No. Kouknem ještě na tady ten shop, ten už se asi tolik ani nepoužívá. Protože to většinu zapomněli. No, ale tady tři na ty diamantů, to je docela dobrý. Nikdo si nekoupil, ale bude mě umění na chodě, to je trošku škoda. Možná, že o tom hráči ani nevědějí. Necháme to bejt. Ale tady máme, to jsem ukázal v tom předchozím videu, tady v tom dřevovodě máme úplně obří profit. 64 diamond bloků, 16 diamond bloků, hromada diamantů. Wow. A ještě pár diamantů takhle tady. Já tady ty diamond bloky nepočítám, tady ten zbytek si vezmu. Tady tady trošku diamantů, to vypadá, že to je. To je taky vykoupené. Tady to dřevo. Někdo mi psal, že vlastně tady to dřevo je nejvzácnější, tady ty biosherumy, protože ty sapphiringy se nereagují, protože jakoby získá. Vyčí tou sekirkou instantně, takže jako jo, je to vzácný, to určitě, proto taky je o hodně dražší než ty ostatní. A máme koupili nádherný počet diamantů. A nejen to, máme tady i pozitivní hodnocení od Kela, 10 z 10. Takže doufám, že to přiláká taky nějaký další zákazníky. Jsem spokojený. A když už jsem tady na spawnu, bychom si mohli zahrát ostatní minihry, co tady jsou. První minihra je tady. Já už jsem to hrál jednou, když tady Bright zkoušela moji trampolínu, tu první verzi, tak už jsem si hrál to její minihru. To je tímhle směrem a je to bludiště. Tak jsem si říkal, že bychom to mohli zkusit. Dát nejlepší čas tady. Já jsem tady první, jakary čas 36.80, což je jako fakt dobej čas. Galactus tam má 20, takže to bych chtěl překonat. A je to pravda, hele, miner plus bludiště by Bright, tvým úkolem je co nejrychleji projít bludištěm. Vem si kruce stopky, změř si svůj čas, bla bla bla, nepodvádět, jasný. A já si myslím, že si to tak trochu jako pamatuju, už to je nějaká doba, co jsem tady dohrál poprvé, ale myslím si, že bych tu cestu mohl dát, tak já se podívám, já na to nebudu líst. Kudy musím jít? Myslím, že musím jít kudy. Tudy. Okay, zkusíme to. Vstupné je za 2 dia, jsem bohatý, takže se to můžu dělat. Musím se teda stopky na telefonu. Zkusíme překonat čas 20 sekund. Ještě mě napadlo, kdybych se podíval na mapu, tak já si to můžu... Nechom, jestli to na to počítá jako podvádění, ale že by se to naplánovalo takhle tady. Protože takhle tady já jdu po... Vlastně je zelený, když to pošedí. Jdu tudy. Takhle jsem. Okay. Nevím, jestli to je podvádění, ale takhle se na to úplně jednoduše počítá. Okay. Víceméně už to asi chápu, kudy mám jít, jsem připravený, dám to 2 diamanty, knížku si beru, ať do ní můžu pak zapsat čas, jdeme na to. Stop, jdeme. OK, tudy, teď musíme, ole, ne, mě to kazí můj batoh, musím jít tudy. Dobrá, už budu cíle. OK, blížím se tam, jdu úplně perfektně, stop. 18.66 na telefonu. A kdybych neměl reálně zapnout tu schopnost barvu, že můžu líst po stěnách, tady to, tak by to bylo pro mě rychlejší. Okay, zkusíme to ještě jednou a dám ten nejlepší čas. Teď se budu soustředit. Vypnout. A jdeme. Okay. Už se s tou znám, přesně. Musím skákat, tak by bylo rychlejší. Musím nahrát trošku těch pár sekund, abych měl nepřekonatelný čas. Tudy, stop. 14.23 mám. Okay, to je hodně dobrý, mám 6 sekund náskok reálně před Galactusem, takže s tím jsem spokojený. Takže já se tady změním čas a 14.23. Krása, už tady máme rekord. Výborně, ale tím tady ještě nekončíme, protože bych si chtěl zahrát i moji vlastní mini. A, stalo sakra, možná na to na mending. OK, díky. Dobrá, nebudu si stěžovat, to je docela pěkný. To se bude hodit. Tak, máme na to mendy. Dobrý, boty máme. A já mám tady to samozřejmě zadarmo. Už jste neviděli předchozí video, kde jsem tady tu minihru stavěl, tak se hodně podívejte. Hodně jsme tady vylepšili a mě by zajímalo, jak dobré tady dokážu hrát nějak čas. Já samozřejmě hrát nebudu, nebudu se zapisovat tady do knihy, ale chtěl bych překonat Galactusa, mám tady 0,30, takže mě tady to docela jde, já jsem hodně trénoval v kreativu, když jsem to tak jako plánoval a podobně, tak to jdem zkusit.
to resetovaný, kouknu ještě čestky. Okej, schválně, jak já jsem tady v tom dobrý. Já jsem to vlastně pořádně na žádným videu nehrál. Tak vám teďka ukážu, kdo je nejlepší hráč trampolína minity. Boom, jedno tlačítko. Další. Tím jsme mám pokrý, to je těžký. Easy. Dobrý. Okej, pojď. Easy, tak růžový. Okej. Krása, to máme taky. Oranžový. Máme ho. Žlutý, máme. Zelený. Okej, to je trošku těžší. Krása. A ještě červený. A máme všechny. To se nadělá, mě to docela jde. Kolik máme čas? 28 sekund. Přehonil Galactuse od 10. To riskuje. Zkusím dát ještě jedno. Myslím si, že bych to mohl dát ještě líp. Ideálně bych měl dát každý tlačítko na jeden pokus. Takže vyskočím tam zelený, vyskočím tam fialový, vyskočím tam světle modrý, vyskočím tam tmavě modrý. Což jako předtím mě nešlo. To nějaký jsem musel dát všechno na pokusy. Musíme ještě vylepšit. 28 sekund, je čas, který musíme překonat. A jdem na to. Ale ne, okej. Všechno se to půjdlo, znovu. Ale můžu začítko zmáčknout. Yes, minira byla spuštěna. Okej. Teďka se budu pekelně soustředit. Máme dvě tlačítka. Světle modrý. Tyto tmavý modrý je těžký. Okej. Musím na nový pokus, nevadí. Růžový. Krása. Oranžový. Krása. Žlutý. Jak to, že jsem ho nedal? To je easy. Reálně. Tmavý je zelený. Červený. Máme všechny. Okej, tohle bude hodně dobrý čas. To bylo fakt rychlý. 24. Okej, jsem spokojený. Jo, no, nejsem zase tak špatný ve vlastní minihře. Ještě, tady ale jedna minihra na spawnu, kterou postavil právě Galactus. Takže si jde moc zkoušet. Já se přiznám, že jsem ji zkoušel, když tady byla taková ta akce, akce bych měl říct, akce, no, a je to tady. Je to takováhle ta minihra z té drtivý porážky, kde se tady to točí, že ho musíte přesto přeskočit. Já si tady to přečtu, přesně hnedkem zmáčkne pro restart, ok, zmáčknem. Zde si zapiš čas, ok, Bigger má 25.50, info. Ok, první pokus za den zdarma, každý další pokus 5 diamantů, to jo. Kde jsem tohle viděl? To je hodně podobný něčemu, ne? Něco se zatím není, takže to chci zapsat. Musíte se rozměřit. Stisknutí desky, konec, bod, zastaví. Ok, takže jednou za den zdarma, tak jdem na to. No já si, jakou pozici si vezme? Třeba tady ta se mi líbí. Myslím, že na tohle nesmím mít ty kalhoty, co mi dávají double jump. Bez nich. Tak jo, jakmile skočím tady tu disku, tak zapnu stopky. Tak na sebe začnu a točí se to. Okay. Tohle bude asi test, asi mi to stejně moc nepůjde. Okej, přeskočil jsem to jednou. Zatím to je fakt pomalý. A to je možná ještě horší, než kdyby to bylo rychlý. Protože... okej. Tak oni máme hodně se pryč. Já tady to budu muset dát asi v pětce. Tady to je fakt nebezpečný. V pětce by to bylo rychlejší. Tohle pomalý to je reálně horší, než kdyby to bylo rychlý. Okej, ty oba, ono se úplně random zrychluje. Dobrý, ale jde mi to, máme lepší čas už. Než tam měl Bigger. Okej, ty oba, docela mi to začíná jít. Nechci to zakřiknout, ale... Okej, spadl jsem. 58. Zapíšem to do knihy. Siriakary 58-86. Okej, ale myslím si, že by se tomu ještě lidem pokusil. To je to byl jenom takový trénink. Nejdřív se vyspíme, aby jsme byli odpočatý. Okej, jdeme do toho. Tentokrát jdu tady na druhou stranu, pro štěstí. Tak jo. Jde. Pane bože, teď to je rychlý. Já jsem to neresetoval. No nevadí. Možná, že si to udělám radši těžší. Protože ono, doopravdy, to je možná lehčí, když to je rychlý. Jo, a zatímco ho tady skáču, tak bych vám chtěl říct jenom, že byste měli dát odběr, protože hodně lidí, co jsou na ty minor videa, tak odběr nemá. A třeba o tom ani neví, takže si to tam zkontrolujte, tak vám nic nevíkne. Okej, dobrý, jo. Ty vogo, to mě málem schodilo. Okej, dobrý, ty vogo, ono to někdy brutálně nabere rychlost. No, nevadí, máme 31 sekund, dáme reset, dáme to ještě jednou. Musíme to zaplatit, samozřejmě jednou jsem to dál. Pokud se zaplatíme, tu třetí se všeho dobrý. Ještě chci nastavit prostě laťku co nejvejš. Start, jedem. Okej. Já na to můžu tak jako chvilku nasednout, ale pak to musím rychle sejít. Okej. Tak vyskočím dvakrát, tak mi to neschodí ani. Beru zpátky. No, já jsem spokojený. Je to víceméně minuta, zatím nemám
s velkou konkurencí, takže. Nastavili jsme tady dva krásné rekordy na minihra. A já bych si tady rád ještě koupil, když jsme tady koupil tady ten Enchant Stasis. A využijem ho na něco, ale už jdem domů a začnem práci na tom velkým projektu. Já jsem tady doma, tady ten Enchant jsem si nekoupil, když ten Enchant tam na Bublifu, můžu Enchant tam na Bublifu, smí to šíleně, ale je to pravda, tak. Já pomocí něj můžu takový jako bublinový bloky, přes který je vidět, úplně dávají pryč vodu. To je docela zajímavý, ale já na ně můžu i skočit. A byl by to možná docela zajímavý parkour. Když se vezmete, tak hop, hop, ono to hnedka zmizí potom, jak na to skočíte. Hop. Okay, moc mi to nejde. Možná můžu nějak jako skákat a dát ty bubliny přímo. Ty vole, teď mi to jde, teď mi to jde, teď mi to jde, teď mi to jde. Tak já jsem profesionál, panebože. Ok, ubírám ho hrozně moc durability. Já vybere 5 durability na jedno. Ty vole, jako musím opatrně. Na to by to chtěli dát Unbreaking a možná i Mending, teda. Ha, ten nejlepší durability na mineru reálně teďka. Mám levely, aby to mělo opravit, krása. A ještě si koupil levely na opravdu konzupce. Teď už by to mělo dělat parkour. Skvěle. Ok, schválně se dokážu přeskákat až na spawn. Ne! Schválně už to skoro zase zničený, jsem využil 100%. Takže, to můžeme semka. A teď teda vám prozradím, co bude tady ten velký prv. Když tady budu vybrát, tak co by to bude? No já bych chtěl postavit další mini. No, ta první měla fakt jako velký úspěch, nebo jako pořád ještě má. Ta druhá verze, jak je nová, tak tam ještě moc lidí nehrálo. Ale ta předchozí dohrálo dost lidí a myslím si, že se to docela zvětšilo, takže bych chtěl poslat ještě lepší a větší mini. Možná i takový turn. Opravdu nevím, co by bylo lepší. Mám dvě možnosti. Možná napište do komentářů, co vám přišlo lepší. První možnost je taková, že bych postavil jako ultra těžký parkour. Jakože úplně brutálně těžký parkour. Pomocí různých takových těch create mod vyhodávek. A další z těch create mod věcí, jako je třeba to, co jsme zkoušeli. Že jo? To jsem nedělal jen tak, to byl taky jako test. V podstatě na parkour. Takže něco takového, něco brutálně těžkého. A co by to dohrál, tak by něco vyhrál. Jo? Něco takového. A nebo je tady druhá možnost, že bych postavil taky třeba parkour, ale to menší, méně těžší. Ale pak třeba ještě další tři minihry, takový menší. A byl by to jako takový tour, že jsou zorganizovali úplně dokonaly, PvP, parkour, nevím, ještě něco takového módovaného. A byla by to taková jako jednorázová akce. A pak by to třeba takže, dejte mi vědět, co bude lepší, ale dneska to ještě stavit nebudu, dneska budem se jenom na to připravovat. Takže, já vám ukážu, kde bych si tady to představoval, že to postavíme. Já to nechci asi úplně stavět na spawnu, protože tohle to bude jakože fakt velký. Jo? Ať už to bude jakákoliv z možností, tak to bude prostě fakt obří. A zabral bych hromadu místa na spawnu. Už tak to tam je docela jako narvaný. Takže to postavíme tady. Tady jak je tenhle poloostrov takový. Hnedka jsem točil nějaký videa z modovaného Minecraftu, kde jsem to dohrával, ale jakože bych tam stavěl nějaký modovaný prostě zařízení a podobně, to jsem nikdy životě nedělal. Takže to tady všechno tak jako objevuju poprvé, že nějaký ty věci asi nejsou nejlepší nebo nejlíp udělaný. Samozřejmě vždycky, když cokoliv postaví z toho create mode, tak se najde nějaký člověk, který mi napíše do komentářů, měl jsem postavit tady, to je mnohem lepší. A samozřejmě díky moc za radu, ale nemůžu taky vždycky postavit úplně to nejlepší. Někdy to ani třeba jako nepotřebuju, někdy nějaké nebo věci, někdy o tom ani třeba jako fakt nevím. Takže bodů je několik, no, ale i přesto jsem docela spokojený s tím, co jsem tady udělal. Obzvlášť tam je hra, tu jsem jako komplet vymyslel sám, že jsem to zapojil sám a podobně, takže dobrý. Tak, stromy jsou pokácený a teď to buď uděláme lopatou, anebo si tady vezmu těšící stroj. Asi vršek uděláme lopatou a pak to uděláme těžícím strojem, už tam bude kámen. Tak, tady to se těší úplně jednoduše, prostě to je hromada věcí. Už jsme tady narazili na kámen, ty jo. Jako možná popravdě, no tím strojem by to bylo jako automatický vyloženě, ale tím pak strojem musel vždycky otočit, vždycky dát na druhou stranu koleje, byl by tam nějaký problém, takže no, možná to dělat takhle ručně není úplně špatný nápad. Tak jo, a ještě, ale bych měl asi zmínit tu nejdůležitější věc z celého tady toho videa, a to je soutěž. O, dejme tomu 1000 korun, ale dáme tam nějakou výhru, ať je o co hrát, to je zajímavější. A soutěž je to jednoduchá, ale já potřebuji, abyste si stáhli Miner Mod Pack, ten bude dole v popisku, pokud se chcete zúčastnit, samozřejmě není to povinný, a postavili nějakou mapu.
mapu a to mi pak poslali, no. A v té mapě já bych chtěl, aby tam byly různý takový nápady, co máte na parkour třeba, nebo na nějaký další minihry na miner. Něco, co bych mohl dělat třeba do toho turnaje, nebo různý takový jako parkourový vychytávky. Pomocí třeba toho create modu například, nebo i pomocí dalších modů, no. Prostě něco vymyslet, hlavně jako to orientovat na ten parkour, jako různý typy skoků, různý typy hejbátek a dalších těch pohyblivých třeba vozítek a podobně, co jsou tady v tom create modu. Prostě to nějak využít na parkour, postavit to do nějaký parkour mapy a poslat mi to. Nemusí to jako nějak hodně designovat, úplně nebudu hodnotit vzhled, budu hodnotit hlavně nápad a originalitu, takových různých prostě nápadů, skoků a parkourů, co vás napadnou. A nějaký mapy pak ukážu na videu a ta nejlepší mapa, která se mi bude nejvíc líbit, ta, která bude mít ty nejlepší nápady, tak ta nejenom, že vyhraje 1000 korun, ale nějaký ty nápady z té mapy využiju i tady, reálně na mineru a budu se tím hodně inspirovat. A možná ani mě jedna mapa stačit nebude, třeba se inspiruju víc mapama, takže pokud nevyhrajete 1000 korun, tak třeba budete ve videu nějaký váš nápad tady na mineru. Takže pokud to chcete zkusit, tak mě to mapy pošlete na e-mail siriakarymapy@gmail.com. Je to normálně e-mail, který se posílají normální mapy od fanoušků, co pak tady hraju na druhém kanále, ale teď to pozměníme na speciální miner mapy. Takže to je oficiální soutěž. Myslím, že to bude zajímavý, jsem zvědavý, hele, co vás napadne. Já samozřejmě pár nápadů mám, ale myslím si, že to je zajímavější. To je docela plochý, nechám tady hodně hlíny za sebou, což asi hodně nevadí, ale přece jenom bychom tady mohli udělat čestku, ne? Dát to do ní. Já jsem, že to bude nejlepší, jak tady ten netherite, jak sničí kámen instantně i bez hejstu. To je úplně nejlepší, reálně. Je to možná trošku OP, ale jo, já jsem za to fakt rád. Tak, tady máme takovou vysokou horu, tu ještě odkřepem. Už to je jako poměrně rovný tady. Nevím, jak hodně, já to zase nechci jít takovou cestu miniheru, takže to tady odkopu asi ještě víc nejde směrem. To se zbavíme. Jako krása, no sem to asi zasahovat nebude, tam už to kopat nebude, ale se mi ještě takhle trošku vrátím. To je už je moc, no to už nejpak končí taky ten ostrov. Takže ještě to odkopujeme takhle tady tím směrem. Už maria, tady je hromada itemů. Jdem to na do čestky. A už to je tady pěkně plochý. Vypadá to docela dobře. Tak pozbíráme to tady ještě trošku aspoň něco. Ale ještě jednu čestku. A víte co, hele, mě jako tady to, že by se podle mě těšilo docela potřebovat. A ještě bych to chtěl aspoň o 2 bloky snížit. Protože to je jako, že bloky jenom, že by stačilo. Já se to snížíme ještě o blok, ale rozšířím to ještě tady na tu stranu. A zkusíme to udělat tím těžícím strojem. Dáme to možná. Možná, že to se bývá, možná, že to patou nebo je nejlepší. To zkusíme udělat stroj. Kde ho mám? Hodně těžící stroj. Tady je. Ještě uhlí, vlastně. Měm něco, měm uhlí. ne, úplně plnej nedraku, nevadí. Takže bych chtěl možná říct, ale že jsem samozřejmě rád za všechny, co se dívajte na tu Miner sérii, už to je docela dlouhá série, takže jsem rád za všechny, co pořád jako se dívají, pořád píšu nějaký komentář, nějaký nápad, nějaký statiky a podobně. Díky moc za všechno, ale snažím se to číst pak ty komentáře, abych měl prostě nic nevěděl. Pokusím se to tady udělat ještě lepší, ale je těch pár dílů připravený na ten velký turnej, ale ať to ještě lepší než před předchozí díly, co se to povede, budu se snažit. Stroj už jede, krásný, výborně, okej, ono to může jet, já to budu ničit zatím, takhle to je to nahoře. To není vůbec špatný, pak ještě musím vzít ten range tady, okay, už mě ten stroj trošku ujíždí, už mě trošku ujíždí, ale možná nebyl tak špatný nápad, aby užít, hele, reálně, to docela jde, okay, stop. Musíme odkopat teďka tady ten vršek, co jsem nestihl ten stroj udělat. Tady to bude fakt velký, jo, takže jako, tohle už je hodně velký, ale tak ještě to jeden blok snížím a myslím, že to bude perfektní. Tak, bum, máme to. Válí se tady na zemi hromada itemů, ještě něco pozbírat se. Takže, teď to jenom takhle tady budu střídat ty 2 bloky, černou a žlutou, co tady udělali prostě takový ohraničení toho, té stavby. Bude to samozřejmě jenom provizorní, pak to odkopu. Bez to bude vypadat fakt dobře. Bum a bum a mám to. Schválně tady, to pouzem ty pána mapě. Vypadá dobře. Budu přímnej, možná si myslím, že to je docela malý, ale uvidíme, jaký budou nápady, uvidíme.
uvidíme, co mi pošlete, co dostanu za mapy, za nápady a podobně, takže zatím jsem s tím spokojený. Ještě, to tady musíme označit, aby všichni věděli, co se tady staví. Bum, aby to bylo jasný, dáme si cedulku. Zera, který je takový menší projekt. To bude asi dobrý. A jo, než to někdo napíše do komentářů, vím, že budu mít dvě minihry a nebudu mít barák. Ale minihry jsou důležitější, takže podle mě to je dobrý nápad. No, ale to už je všechno tady z toho videa. Dejte like a naschvál. C'est Lopo et aujourd'hui on va parler un petit peu de Bozette. Alors si vous traînez sur internet vous savez très bien de quoi je parle, mais au cas où on va faire un petit rappel des faits. En fait il y a eu un Nintendo Direct où il y a eu un jeu qui a été annoncé, c'est New Super Mario Bros. Nintendo. C'est super dur à retenir, j'aime bien les adjectifs. Et dans ce trailer on voit Toadette mettre une petite couronne et elle se transforme en femme. Elle se transforme en une espèce de pitchoula avec moi. Et suite à ça il y a une BD qui a la stratégie reste la même, mais c'est bien vrai que le pack de Bozette est super cool aussi. C'est pas super cool.
réellement celui de Bozette et pas celui de Peach. On voit que Bozette est ultra vénère et on voit que la personne qui a fait ça a vraiment fait ça jusqu'au bout. Et en plus, vu que le personnage de base c'est Peach doré, bah c'est un personnage qui est lourd, un peu comme le vrai Bowser. Et c'est vachement logique du coup. Honnêtement, même si c'est un des modes les mieux de toute la vidéo, car il s'intègre vraiment très naturellement au jeu, et je trouve que c'est Pac qui a fait le plus parler de lui sur jedné z největších pěších hor na světě vybuchne jaderná bomba o síle 10 kilotun. Výbuch vyvolá bílý záblesk jasnější než slunce, který na okamžik oslepí lidi v okruhu 10 kilometrů. Vlna stolujícího žáru a obří ohnivá koule žhavá jako slunce promění všechno v okruhu 30 metrů v prach. Na podlaze jsou vidět jen ostré siluety, nukleární fotografie toho, co před několika vteřinami byli lidé. Tento děsivý scénář je teprve začátek. V tomto videu se zaměříme na realistickou simulaci moderní jaderné války. Který národ by udeřil jako první? Kolik miliard lidí by zemřelo? A jaká společnost by vznikla? Nyní se podíváme na to, které národy by dokázaly proměnit svět v prach. Spojené státy a Rusko jsou dva národy s nejrozsáhlejším jaderným arzenálem. Oba disponují tisíci jadernými hlavicemi, což je dost na to, aby způsobili rozkázu obrovského rozsahu. Navíc už mezi nimi došlo k rozdělení, sankcím a ultimátům. Týden před vypuknutí se jadernou válkou nastává panika, protože se zdá, že světový vojáci nejsou schopni katastrofu. Pak však začnou naplňovat jaderné obavy světa, když dojde k prvnímu použití taktické jaderné zbraně, namířené na ruský vojenský cíl. V blízkosti zásahu dochází k okamžitým ztrátám na životech a majetku. Šíří se panika, lidé se okamžitě vydávají do protiatomového krytu. Pokud ale není zrovna dostupný, jdou do nejvíce chráněného a nejvíce prostoru svého obydlí. Rusko, Čína a Bělorusko připravují svůj útok. Spojenci USA v Rusku jsou připraveni stisknout svá červená tlačítka. Přijde osudný den.
na velká města, vojenská zařízení a klíčovou infrastrukturu se sesypou jaderné hlavice. První útoky si během několika hodin vyžádají miliony obětí. Detonace spustí sérii kataklizmatických událostí, včetně mohutné tlakové vlny. Podívejme se, jak taková vlna působí na lidi v různých vzdálenostech. Už jsme viděli, co se stane, když se nacházíte v jednom kilometru od výbuchu bomby. Extrémní žár způsobí úplné vypaření všeho v okruhu výbuchu. Představte si to jako okamžitou kremaci při teplotě nejméně 300 000 stupňů Celsia. Ve vzdálenosti 5 kilometrů je taková vlna stále ničivá. Stavby jsou srovnány se zemí a zuří požáry. Síla výbuchu může způsobit těžká zranění a smrtelné úrazy. Intenzivní žár spálí zemi, způsobí lidem popáleniny 3. stupně. 10 kilometrů od místa výbuchu je tlaková vlna stále silná. V této vzdálenosti se bezprostřední nebezpečí snižuje, ale náraz je stále smrtelný. Žár může stále způsobit popáleniny 1. a 2. stupně. Ve vzdálenosti 20 km již tlaková vlna ztratila většinu své počáteční síly, ale stále je nebezpečná. U budov dochází k poškození konstrukce a samotné riziko zranění stále přetrvává. Žár, ačkoliv je méně intenzivní, stále způsobí požáry. Přežití je zde ale pravděpodobnější. Vraťme se ale nyní k naší časové ose. Pouhý den po jaderných útocích z obou stran jsou desítky milionů mrtvých a mnoho dalších lidí je zraněno. Celá města zmizela. Teď už nezbývá nic jiného než čekat v protiatomovém krytu. Lidé používají Geigerův Millerův počítač ke sledování úrovně radiace a jsou naladěni na nouzové vysílání. Po prvním týdnu od prvního útoku zachvátí svět šok a nedůvěra. Rozsáhlé oblasti země jsou zahaleny radiací a neutuchajícími požáry. Tyto katastrofické účinky vyvolaly druhotné problémy, jako je nedostatek potravy, čisté vody a přístřeší. Objevuje se tichý zabiják, nemoci podporované nehygienickými podmínkami. Počet mrtvých stále stoupá. Saze a popel z jaderných výbuchů a následných požárů vedou ke vzniku mraku, který blokuje přístup slunečního světla na zemský povrch. To vede k výraznému poklesu teploty. Svět se ponořil do jaderné zimy. Potraviny a čistá voda se stávají ještě vzácnějšími. Zbývající komunity se zhlukují v zoufalé snaze získat teplo a odživu. V průběhu prvního měsíce je třeba rozdělit zásoby potravin a dále skladovat radiaci. Po prvním měsíci zůstává se bezutěšnou a ozářenou krajinou. Do trosek by si prosperující se vydávají lidé, kteří skladují zásoby a zdroje. Zoufalá situace vede k dalším bojům o vodu, jídlo a přístřeší. Počet mrtvých ale neúprosně roste a přesahuje 1 miliardu. Svět se ohýbá neúprosné mrazu. Přeživší čelí neúprosnému boji s extrémním mrazem a tenčícími zásobami. Do toho se navíc rozpadá pořádek a zákony nefungují. Lidé si budou muset vytvořit alespoň komunit, aby si mohli vzájemně pomoct a chránili zásoby. Po prvním roce začnou vytvářet provizorní plány, které se snaží zajistit zdání stability. Počet mrtvých nyní přesahuje 3 miliardy. Společnost se snaží vyrovnat s realitou světa bez moderních vymožeností a konektivity. Zkoumají se obnovitelné zdroje energie, aby bylo získáno trochu tepla a omezené množství elektřiny. Malé komunity pokračují v obchodování s pokoji a zdravotní. Začínají kupovat služby a zdravotní péče. Získání základního vzdělání se stává pro novou generaci klíčové. Aktivní členové komunit tak učí mládež, pěstují rostliny v vertikálních zahradách a podílejí se na rekonstrukcích. Po 5 letech se svět natrvalo změnil. Přeživší komunity se rozrůstají a zvyšují svůj počet. Obchodní sítě se rozprostírají na větších územích a propojují izolované skupiny. Vědecká spolupráce zaměřená na řešení problémů postapokalyptického světa oživuje lidskou vědu. Tradiční zemědělství se vyvinulo v řízené vnitřní pěstování, které přináší skromné výnosy. Počet mrtvých přesto roste a přesahuje 4 miliardy. Noví vojevůdci jsou na vzestupu. Mnohým druhům včetně lidí stále hrozí vyhynutí.
přestože je odolnost lisa pozoruhodná, cesta k obnově je dlouhá a únavná. Doufejme, že tento scénář zůstane pouze v oblasti fikce. A že až přijde čas, dá se přednost míru před zkázou. Jak byste se podle vás zachovali v případě jaderné apokalypsy? Přežili byste alespoň měsíc? Napište mi to do komentáře. Tohoto videa. Pokud se vám tohleto video líbilo, dejte like, video sdílejte s přátelům a taky mi dejte odběr, aby vám neutekla žádná nová videa. My se opět uvidíme někdy příště, tak se mějte a zatím ahoj. Podle čeho se pozná dobrá angličtina? Já jsem si celý život myslel, že je to podle toho, kolik slovíček znáš, jak rychle a dobře komunikuješ, jako... Vítejte u nového videa. Jsem si jistý, že každý někdy zažil těžké výzvy. Ale existují lidé, kteří si prošli věcmi, o kterých byste nevěřili, že je přežili. Dnes vám ukážeme 10 z nich. Jste na tomto kanálu nový? Určitě se přihlaste k odběru a klikněte na zvoneček. A předtím také lajkněte video. Číslo 10. V roce 1993 se Emil Lidej vydal na Saharu na palubě vozu Citroën 2CV. Jedná se o severní Africe hodně využívaná vozidla, která umožňovala dlouhou jízdu po poušti. Odvážný Lidej však zašel do extrému, když se vydal jeho cestou. Nešťastnou náhodou narazil do skály, která poškodila podvozek jeho vozu a způsobila poruchu. Nemohl se vrátit pešky, protože město bylo zpomalé. Po noci strávené slánkem se však druhý den rozhodl, že z rozbitých dílů postaví motocykl. Kaputu použil jako přístřešek. Po 12 dnech práce se mu podařilo z nářadí a dílů postavit motocykl. Tak se mu nakonec podařilo dostat se z pouště v pořádku a později za svůj neuvěřitelný výkon obdržel ocenění. Číslo 9. Je držitelem rekordu, který přežil nejdéle na vodu na moři. Jeho příběh se datuje do roku 1942, kdy byla loď, na které se nacházel potopen torpédem. Na palubě bylo 55 členů posádky, z nich 11 zachránili jiné lodě. On se chytil nejbližší záchranné vesty a plaval asi 2 hodiny, dokud nespatřil plovoucí dřevěný vor. Naštěstí pro něj vor obsahoval sušenky, čokoládu a několik elektrických svítilen. Věděl však, že mu zásoby dlouho nevydrží a tak použil své dovednosti pro přežití a zachytával dešťovou vodu hadrem. Z drátu ze svítilny si vyrobil háček na ryby a z plechovky od sušenek nůž. V jižním Atlantiku plul 133 dní, dokud jeho vod nenašli 3 rybáři a nezachránili ho. Číslo 8. Chorvat Frane Senak je nejšťastnější i nejnešťastnější žijící muž. Téměř jako kočka vypadal, že má 7 životů. V roce 1962 byl na palubě vlaku, který vykolejel a zřítil se do ledové řeky. Frane to však dokázal přežít. Následující rok zažil první a jediný let letadlem, když se náhle vysadily dveře letadla. Vypadl z letadla a jako zázrakem přistál na kupce Sena. O 3 roky později sjel autobus, ve kterém měl ze silnice do řeky. V roce 1970 pak začalo hořet jeho auto.
V roce 1995 ho srazil autobus a o rok později se jeho auto zvítilo do 90 hluboké rovné poté, co se vyhnulo nákladnímu autu. Zachránil se, když se zahrnul. Dobrou zprávou však bylo, že Frane v roce 2003 vyhrál loterii téměř 1,5 milionu korun. To je ale štěstivec. Číslo 7. Když bylo metru stupňovi 19 let, sledoval zprávy v televizi, když uslyšel venku hlasité zvuky. Když se podíval oknem karavanu, který sdílel s babičkou a strýcem, uvědomil si, že se k ním blíží tornádo. Pokusil se zavřít jedno z oken, když ho tornádo vcuclo ven. Na hlavě mu přistála velká skvělá a zanechala na vzpečení, zatímco se točil uvnitř tornáda. Podle meteorologů na momentově bezvědomí pomoci blíží tornádo, když šel s proudem a vyhnul se ostatním troskám. Se probral na trávníku asi 400 metrů od karavanu. Met se tak stal rekordmanem v nejdelší vzdálenosti, do kterého tornádo odneslo. Číslo 6. Když bylo Austinu Bohenenovi 18 let, byl na procházce se svým nevlastním otcem v národním parku Great Smoky Mountains, kdy se náhle rozdělili. Jeho nevlastním otci se podařilo dostat z lesa, ale Austin nemohl najít cestu. Když se oddělili, Austin vylezl na vrchol hřebene a snažil se volat o pomoc, ale bohužel jeho volání nebylo vyslyšeno. Musel strávit noc na vrchol hory. Podle svých slov také slyšel prolétávat vrtulník a snažil se na sebe upozornit. Ale přes hustý les si ho nikdo nevšiml. Na pomoc k jeho hledání bylo připláno více než 100 lidí. 11. den se Austinovi naštěstí podařilo víc lesa sám a přežil jen díky pití vody. Číslo 5. Anna Beckenholmová šla 20. května 1999 večer lyžovat se dvěma přáteli do hor u Norského Narvu. Při sjezdu ztratila kontrolu nad lyžemi a spadla na 50 cm vrstvu ledu. Byla pod ní vtažena a když její přátelé našli nad ledem, byly jen její nohy a lyže. Anna naštěstí pod sebou našla vzduchovou kapsu a využila ji, aby zůstala v vědomí. Trvalo však 80 minut, než dorazili záchranáři. Chvíle Anna odvěděla, že byla když dorazila na nemocnice, přestala jí pumpovat srdce. Lékaři však doufali, že její mozek ještě dokáže reagovat a taky připojili k plícnímu srdečnímu zařízení. Po 24 hodinách se její srdce opět rozběhlo a po 12 dnech Anna nabyla vědomí. Číslo 4. V roce 2016 se muži nalodili na 5,8 metrů dlouhou vesnici známou také jako skif. Cestou uprostřed moře se však jejich člen vlivem nepříznivého počasí převrátil a skončil na výšku ostrova Fanadek 100 km severně od Papuy Nové Guineje. Na ostrově strávili 3 dny, dokud americké námořní letadlo nespatřilo na výšku ležet velká písmena HELP napsaná palmovými listy. Byla vyslána místní loď, která je vzala sebou a záchranáře okamžitě informovala jejich rodiny. Poté, co byly před několika dny nahlášeni jako nezvěstní, po nich 17 hodin pátrali společně dvě velké nákladní lodě a bylo vysláno námořní letadlo. Podle pilotů byly ohně, kteří muži založili. Nebýt toho, záchranáři by o ostrově ani nevěděli. Číslo 3. Victoria Siliersová byla na cestě do záhuby, když přistihl padákem nad Salisburkou planinou selhal hlavní i záložní padák. Je kvalifikovanou instruktorkou volného pádu a má za sebou přes 2600 úspěšných sestupů. Proto je překvapilo, když se její padák stal neovladatelným. Ukázalo se, že její manžel armádní seržant manipuloval s jejím padákem a odstranil z něj určité části. Bohužel nevyvázl na vrchony, ale přesto se jí podařilo pohnout. Její manžel přišel s tímto bláznivým nápadem, protože se jí manželství příliš nedařilo. O měsíc dříve měl také otevřít plynový pohotek. Nakonec byl muž odsouzen do životního vězení. Victoria svůj příběh vyprávěla na jeho napsala vlastní knihu. Číslo 2. Roy Sullivan, strážce Národního parku Shenandoah ve Virginii, je držitelem Guinnessova rekordu pro člověka, do kterého nejčastěji uhodil blesk. V letech 1942 až 1977 byl zasažen 7x, což v té době představovalo šanci 1:700 000. Tomu vyneslo přezdívku lidský hromosvod. Poprvé byl dokumentován zásah v roce 1942, kdy se během loučky schovával ve strážní věži. Byl zasažen, když se rozhodl vyběhnout ven. Poté byl v roce 1969 zasažen při řízení svého nákladního automobilu. Kovová karoserie ho měla chránit, ale z nějakého důvodu si elektřina našla cestu k jeho okně. O rok později byl zasažen na svém portu. K dalším zásahům došlo v letech 1972, 1973, 1976 a 1977. Royovi se podařilo všechny tyto události přežít a nakonec na 71 let. Číslo 1. Pokud jste viděli film 127 hodin z roku
2010, možná tento příběh znáte. Hlavní roli ve filmu stvárnil James Franco. Příběh vypráví o Aaronovi, který se věnoval Kenoje, jeho činnost, při níž sleduje řeku, která protéká soutězkou. Aaron to dělal sám a uvízel mezi padající skálou o váze 400 kg útosem. Jeho vášní byl dolat všechny horskou rávu, včetně té vysoké 4200 metrů. Vzal se na lana, liter vody, kousky čokolády, sluchátka a videokameru. Na místě, kde se nacházel, nebyl signál a nikomu neřekl, kam se chystá. Uvízel nebyl zdí, ale našel způsob, jak se zachránit. Musel obětovat část nakonec ho našla holandská rodina, která mu pomohla a zalarmovala záchranu. Možná si myslíte, že takové události se stávají jen ve filmech. Jakou nejsou věc jste udělali? Napište vám do komentářů. Palec nahoru. Pokud se chcete podívat na další videa, která jsme nahráli, klikněte na to na obrazovce, nebo se podívejte na kanál. Děkujeme za zhlédnutí a nashledanou příště. Vítejte u nového videa. Každý někdy čelil obtížným výzvám, které ho posunuli na hranici jeho možností. Ty nejtemnější chvíle života nám však dávají cenné lekce a ty je naděje. Dnes vám ukážeme 20 lidí, kteří přišli nemožné. Jste na tomto kanálu nový. Klikněte
klikněte na zvoneček. A předtím také lajkněte video. Číslo 20. Představte si tu nejpodivnější věc, do které byste se mohli probudit. A ani zdaleka se nepřiblížíte tomu, co zažila Ruth Hamiltonová jednoho říjnového rána ve svém domě v Britské Kolumbii. Nejprve zaštěkal její pes, pak následoval výbuch a když otevřela oči, uviděla, jak na ní padají kusy sádr kartonu. Zavolala záchrannou službu, viděla na svém polštáři velký kámen, který byl stejně velký jako díra ve stropě. Vedle ní na postel spadl meteorit z vesmíru. Číslo 19. Jednou Bromer koupal na pláži Lovers Point v kalifornském motore, když ho z ničeho nic nevěděl, velký bílý žralok. Žralok ho překvapivě vyvolal a zmateně na něj zíral. Pravděpodobně se myslel, že Steve dostal šok, když uhodnul člověka. Steve naštěstí přežil. Číslo 18. Pád z 10 000 metrů do peruánského dešného kůže není pro někoho ideálním vánočním dárkem. Ale pro Julianu Kopkovou to byla v roce 1991 realita. V jednu chvíli se vrátila v dešném pralese a vzpomínky se jí vracili jen velmi mlhavě. Byla se s pomalkou v letadle, které hodně Juliana jako zázrakem přežila. Štěstí však se jim přeštím neměla nic společné, protože kruz stala ve stejné džungli. Nebyla proti nebezpečným zvířatům a hmyzům, a nakonec narazila na skupinu rybářů, které se zranili. Číslo 17. Další moment je ukrajinský vojákovi, který za svůj život točí iPhone 11. Voják byl na hlídce, když byl se svými spolubojovníky přepaden nepřátelskými jednotkami. Během přestřelky byl voják zasažen střelou na lidi. Střelu naštěstí zastavil jeho iPhone 11, který měl v náprsní kapse. Když byl převezen do nedaleké nemocnice, bylo mu řečeno, že střelu zastavil kovový rám, utvrzené z kovy stroje. Měl fakt štěstí, že? Číslo 16. Hiromi Tsushinkawa je muž, který přežil nemožné, poté co jeho město zničila vlna tsunami a on skončil na prvnou. 60-letý obyvatel japonského města Fukushima vyhrál s malými a rozhodl se utéct domů pro své věci. Jedna věc vedla k druhé a on se rozhodl držet se na budoucí střeše. Nakonec se našla loď kilometry daleko v oceánu, poté co upoutal jejich pozornost máváním červenou vlajkou. Číslo 15. Poslední věc, kterou byste chtěli zažít, je šlápnout na místo vodavých červených kravenců. Ale žena jménem Joan Murrayová by nepřežila incident s padákem, kdyby tam ten odravný hmyz nebyl. Padala z výšky 4400 metrů a přistála na hromadě červených mravenců. Jeho hromada sice její pád moc nezměknul, ale mravenci, kteří se jí trhli na tělo, aby se bránili, a stokrát je bodli, tím udrželi adrenalin. Pak se vypala hromadka. Číslo 14. Jak daleko byste zašli, abyste přežili? Kanadský sportovec Marko Lava uvízel na to měsíce v kročině pobřežení notového západníka ve Stranadě. Medvěd zničil člun a on i na německý ovčák uvízli uprostřed člun. Hladověl a nakonec udělal něco nemyslitelné, snědl svého psa. Poté co byl pořídno zachráněn, čelil za svůj zoufalý čin kritice. Co byste v jeho situaci dělali vy? Napište mi to do komentářů. Číslo 13. 42-letý kameraman Michael Benson natáčel s pilotem sopky na Havaji. Ale dostali se do potíží a zřítili se do vroucí sopky. Naštěstí přistáli na okraji a byli rychle zachráněni, když zpátil vrtulník. Protože neměli jinou možnost záchrany, spustili do otvoru sopky koš a vyprostili je tímto způsobem. Číslo 12. Ze všech párů, které by se díky svému úžasnému příběhu měly prostě vzít, se Dylan Corliss a Alexa Kostová nejlepší. Když šli v ruku v ruce po hamburgery, najednou spadli na zem. Z panikaření kolem jdoucí jim řekl, že do nich uhodil blesk. Upadili, protože podle lékaře jejich propletené ruce rozprostřeli elektrický proud a uhodili mu projít skrz. Herec Armie Hammer stvárnil skutečného Mikea, který v poušti šlápl na minu a ze strachu z výbuchu musel stát na místě 52 hodin. Film vyvolal napětí, když se ukázalo, že v této poušti je ukryto 33 milionů min. Mike musel bojovat s přírodou, lidmi i vlastní ochablou kůlí a nočními můrami. Navzdory všem předpokladům vydržel stát dostatečně dlouho, nakonec byl nalezen a zachráněn. Číslo 10. V roce 1985 se dva britští horolezci vydali na dosud nevlezenou západní stěnu Silva Grande v peruánských Andách. Výstup začal dobře. Joe Simpson a Simon Yates úspěšně dosáhli vrcholu. Během zástupu se však Joe zpomalil, na nebezpečné římse a nemohl se pohnout. Simon ho neviděl ani neslyšel a myslel si, že je mrtvý. A nakonec se rozhodl předříznout lano, které zpomalil na život. Joe však nebyl mrtvý a podařilo se mu slézt z hory dolů. Pak byl po třech dnech zachráněn. Pozoruhodné je, že Joe Simonovi odpustil, že ho tam nechal. Udělali bys titul ve dvouhře na US Open.
číslo 8. Dlouho nikdo nevěděl, kdo tento muž je, ale nakonec se stal známým jako jednooký muž s harpunou. Phineas Gageak se jmenoval předák na stavbě železnice, který žil v polovině 19. století. V roce 1848 se podílel na něčem, co změnilo běh dějin medicíny. Použil kovovou železnou tyč, aby do otvoru ve skále nacpal výbušný prášek. Kovová tyč byl nešťastnou náhodou prošel. Zázrak nezažil, ale utrpěl poranění mozku. Číslo 7. Výletý autistický chlapec utekl z domova a byl přesně nezvěstný, než byl nakonec nalezen v kaloře. Jeho rodiče a policie se postupně vzdávali od něj, ale byli štěstím ve sebe, když byl po 72 hodinách nalezen. Po pátrání se zapojili pátrací skupiny i vrtulník. Chlapec údajně utrpěl pouze několik mravenčích. Dokážete si představit, že byste přežili 28 dní uprostřed oceánu? Kdyby se zažili to, co Adrián Vázquez, možná byste si celou dobu mysleli, že máte halucinace. Byl na lodi s dalšími dvěma přáteli, když se mu poslouchal. Nikdo nebyl na blízku a trojice neměla telefony. Na moři. Vázquez ho přátel nepřežili, ale Adrián měl to štěstí, že začalo pršet. Byl nalezen o 28 dní později, 10 km od pevniny a poblíž Galapagských ostrovů. Číslo 5. Název, který zakrývá krutost, která se v Andách odehrála. Odkazuje na událost rapidového týdne, které po havárii letadla uvízly na 72 hodin v Andách. Jako ukrytý způsob letadla a byly roztátý sníh. Když jim došlo jídlo, jeden z nich se rozhodl vylézt nahoru a najít. Číslo 4. Zamperiny byl orgánem postavený a veterán druhé světové války, který se proslavil svým nevědělým věhem. Poté to bylo 47 dní ztracen na moři. V roce 1941 se přihlásil v letectvu Spojených států a byl nalezen na moři a zajat japonskými vojáky. Ve filmu Nezlomný z roku 2014 byl zapisen okamžik, kdy byl Luis a jeho spoluvězni za trest nucení vést. Dožil se 97 let. Jediné, na co Angela Hernández vyslala chcící zákročný podel centrálního pobřeží Kalifornie, bylo přijít ještě jeden pro sebe a svou malou sestru. Vše začalo, když se její jeep zřítil z útesu. Probudila se s poranění hlavy a vzpomínými žebry. Angel zůstala na pobřeží celý týden, aniž by na ní někdo narazil. Nakonec měla štěstí, že ji našlo na to zpátky. Číslo 2. Riley Leon právě dokončil pohovor v restauraci. Tornádo vešlo ve známost jako Joplinské tornádo z roku 2011. Spustošilo město Joplin a vyžádalo si životy více než 150 lidí. Riley však tornádo přežil a dokonce obdržel však na 15 000 dolarů a vypisal auto. Číslo 1. Janelle Guzman McMillan se stala známou jako poslední přeživší 11. září, která byla více než ten pohřbena pod veskanem celkem 20 hodin, kde mohla zavolat pomoc. Několik dní intenzivního pátrání záchranáři ženu našli a okamžitě ji převezli do nemocnice, kde se zotavila. Její neuvěřitelný příběh byl nakonec zfilmován. Jakou nejnemožnější věc jste kdy zažili? Dejte nám vědět v komentářích. Pokud se vám video líbilo, dejte mu palec nahoru. Pokud chcete vidět další videa, která se budou kliknete na jedno na obrazovce, nebo se podívejte na kanál. Děkujeme za zhlédnutí a nashledanou příště. Yeah.
Nicego! What?